Teplotní mapování v autoklávech je kritický proces, který zajišťuje, že obaly potravin dostávají dostatečné teplo k odstranění škodlivých mikroorganismů. Tento krok je nezbytný pro zajištění bezpečnosti spotřebitelů tím, že předchází nemocem přenášeným potravinami. Správné mapování teploty navíc pomáhá udržovat správnou trvanlivost potravinářských výrobků při skladování za vhodných podmínek na cílových trzích. Celkově je tento proces nezbytný jak pro bezpečnost potravin, tak pro zajištění kvality. Tepelné procesy jsou navrženy tak, aby eliminovaly všechny mikroorganismy, které by mohly způsobit smrt, otravu jídlem nebo kažení, a zajistili tak bezpečnost a kvalitu produktu pro spotřebitele. Mapování v autoklávu hraje zásadní roli tím, že ověřuje, zda retorta poskytuje požadovanou letalitu. Toto ověření je nezbytné pro potvrzení, že teplo je rovnoměrně distribuováno v celém systému. Mapování v autoklávu tak zajišťuje bezpečnost produktu tím, že potvrzuje účinnost tepelného procesu a zaručuje prodlouženou trvanlivost díky konzistentnímu tepelnému zpracování. Při diskuzi o výkonnosti retortové nádoby je důležité zaměřit se na několik klíčových aspektů. Za prvé, rozhodující je ohřev a rovnováha to, jak rychle nádoba dosáhne a ustálí se na nastavené teplotě, přímo ovlivňuje její celkovou účinnost a výkon. Dále je nezbytná identifikace chladných zón v nádobě, protože tyto oblasti ovlivňují rozložení teploty a mohou vést k nerovnoměrnému zpracování. Důležité je také sledování teplotních rozdílů mezi těmito studenými místy a nastavenou hodnotou, protože významné odchylky mohou mít vliv na kvalitu i bezpečnost produktu. A konečně, výkon plavidla je ovlivněn tím, jak je naloženo, a podmínkami dodávky energie. Optimalizace těchto faktorů zajišťuje konzistentní a spolehlivý provoz retortové nádoby. Při identifikaci studených míst v autoklávech je důležité zmapovat teplotní rozdíly ve všech fázích procesu, ohřevu, udržování a chlazení. Toto komplexní mapování nám pomáhá pochopit, jak se teplota chová v průběhu celého cyklu. Dále musíme posoudit konzistenci umístění studených míst a hodnot teploty při plném i částečném zatížení. Vyhodnocení této konzistence nám umožňuje lépe porozumět tomu, jak se tato studená místa chovají a jejich potenciálnímu dopadu na tepelný proces. V neposlední řadě je zásadní pochopit vliv studených míst na účinnost tepelného zpracování. Pozorování jejich chování za různých podmínek zatížení poskytuje cenné poznatky, které lze použít k optimalizaci procesu autoklávu pro lepší výkon a bezpečnost. Umístění studeného místa uvnitř nádoby se mění v závislosti na tvaru nádoby. Je to proto, že způsob, jakým se teplo pohybuje nádobou, ať už vedením nebo konvekcí, ovlivňuje, kde bude nejchladnější bod. Kromě toho vlastnosti přenosu tepla obsahu uvnitř nádoby ovlivňují délku tepelné dráhy, což zase ovlivňuje polohu studeného místa během zpracování v autoklávu. Celkově hraje zahřívací mechanismus klíčovou roli při určování toho, jak je teplo distribuováno po celé nádobě, což má přímý vliv na umístění studeného místa. Pochopení těchto faktorů je důležité pro zajištění správné sterilizace a bezpečnosti. V autoklávech se teplo v obalu přenáší především vedením, což znamená, že samotný produkt se během procesu zahřívání nemíchá ani nepohybuje. To je důležité, protože udržuje výrobek v klidu a zajišťuje rovnoměrné nerušené zahřívání. Rychlost, jakou se produkt zahřívá a ochlazuje, bývá pomalá. Je to proto, že vedení, jako hlavní mechanismus přenosu tepla, je ze své podstaty pomalejší ve srovnání s jinými metodami, jako je konvekce. Navíc míchání nebo pohyb obalu nemá vliv na rychlost přenosu tepla. Vzhledem k tomu, že vedení závisí spíše na přímém kontaktu a molekulární interakci než na pohybu uvnitř produktu, míchání nemá žádný vliv na to, jak rychle se produkt zahřívá nebo ochlazuje. Konvekční proudy hrají klíčovou roli v procesu ohřevu uvnitř autoklávů. Silné konvekční proudy vytvářejí pohyb a míchání v balení, což vede k rychlejšímu ohřevu a chlazení. Tento pohyb pomáhá rovnoměrněji distribuovat teplo po celém obsahu.
Míchání obalu navíc zvyšuje rychlost přenosu tepla. Podporou lepší cirkulace tepla míchání zlepšuje tepelnou rovnoměrnost a zajišťuje, že všechny části balení dosahují požadované teploty konzistentněji. Společně tyto faktory přispívají k účinnější a efektivnější sterilizaci v autoklávech. Na tomto snímku se zaměříme na důležitost mapování všech retolt pro identifikaci pozic studených míst. Každá retorta musí být pečlivě zmapována, aby bylo možné přesně určit tato studená místa, což jsou kritické oblasti, kde může být teplota během zpracování nižší, než je žádoucí. Pochopení změn rozložení teploty ve všech fázích cyklu je zásadní. Identifikací těchto odchylek můžeme zajistit spolehlivou kontrolu a udržovat konzistentní tepelné zpracování ve všech autoklávech. Toto pochopení je klíčem k zaručení efektivity a bezpečnosti operací tepelného zpracování, což v konečném důsledku vede k lepší kvalitě výrobků a souladu s normami. Během fáze ohřevu pečlivě sledujeme změny teploty, abychom zajistili rovnoměrné zahřívání po celou dobu zatížení. To je zásadní pro potvrzení, že zátěž začíná dosahovat potřebné letality pro účinnou sterilizaci. Ve fázi vyčkávání analyzujeme teplotní konzistenci, abychom ověřili, že si celé zatížení zachovává požadovanou letalitu. To nám pomáhá identifikovat jakékoliv nesrovnalosti v rozložení teploty, které by mohly ohrozit proces. Nakonec během fáze chlazení kontrolujeme údaje o teplotě, abychom zajistili bezpečný návrat zátěže do okolních podmínek. Tento krok je důležitý pro detekci jakýchkoliv anomálií, které by mohly ovlivnit celkovou integritu sterilizačního procesu. Pokud jsou studená místa konzistentní a autoklávy sdílejí podobné vlastnosti, můžeme vyvinout plánované procesy založené na studiích pronikání tepla. Tím je zajištěno, že sterilizační procesy jsou specificky přizpůsobeny jedinečným podmínkám každého autoklávu, což zvyšuje účinnost a spolehlivost. Studie pronikání tepla nám navíc umožňují definovat společný program pro všechna podobná plavidla. Tato standardizace pomáhá zefektivnit operace a zachovat jednotnost ve všech autoklávech, díky čemuž je proces efektivnější a snadněji se řídí. Při výběru retolt pro mapování je důležité zaměřit se na ty, které mají největší potenciál pro snížení užitku. Díky tomu se nejprve zaměříme na nejkritičtější oblasti. Mezi klíčové faktory, které je třeba vzít v úvahu při výběru, patří poloha retorty, konfigurace nádob uvnitř, styl použitých dělicích plechů a typ použitého teplonosného média. Zohlednění všech těchto prvků nám pomůže vybrat nejreprezentativnější retorty pro efektivní mapování. Při řešení rozdílů mezi autoklávy je důležité si uvědomit, že rozdíly v jejich vlastnostech vyžadují samostatné naplánované procesy pro každou jednotku. Alternativně lze zvážit použití nejpřísnějšího procesu na všechny autoklávy, aby byla zachována konzistence. Definování toho, co představuje extrémní podmínky, hraje klíčovou roli v tom, jak jsou procesy naplánovány. Tyto extrémní podmínky mohou omezit proveditelnost použití společného procesu v různých autoklávech. Celkově lze říci, že rozdíly mezi autoklávy představují výzvu v plánování procesů. Přístupy šité na míru jsou nezbytné pro zajištění bezpečnosti i účinnosti sterilizačních postupů. V nastavování tepelných procesů je nezbytné snímat obaly na jejich nejchladnějším místě uvnitř autoklávu. Tento postup zajišťuje přesné posouzení přenosu tepla a délky tepelné dráhy, které jsou rozhodující pro validaci procesu. Kromě toho by balíčky vybrané pro sondování měly představovat nejnepříznivější kombinaci vlastností, které ovlivňují přenos tepla. Tímto způsobem můžeme zaručit spolehlivost a účinnost nastavení tepelného procesu a zajistit bezpečnost a kvalitu produktu. Mapování v autoklávu zahrnuje umístění teplotních sond mimo nebo mezi nádoby na potraviny, aby se identifikovala jakákoliv studená místa v autoklávu. Tento proces zajišťuje rovnoměrné rozložení teploty během sterilizace. Je to nezbytný krok před provedením testů pronikání tepla, protože pomáhá potvrdit správné umístění sond. Testy pronikání tepla na druhé straně zahrnují umístění senzorů do nádob na potraviny,
aby měřili, jak se teplo přenáší v samotném potravinářském produktu. Tento test ověřuje, zda potraviny dosahují teploty potřebné pro zajištění bezpečnosti. Testování průniku tepla se provádí po mapování v autoklávu, aby se ověřila celková účinnost sterilizačního procesu. Mapování v autoklávu by mělo být prováděno na nových autoklávech, aby bylo zajištěno, že zařízení funguje správně od samého začátku. Mapování je nutné provést i po jakýchkoliv úpravách, jako jsou změny v přívodu páry nebo vody, způsobu nakládky nebo konfiguraci košů. To pomáhá ověřit, zda tyto změny neměly negativní vliv na provoz autoklávu. Kromě toho by mělo být prováděno pravidelné ověřování prostřednictvím mapování, obvykle každé 2 roky, aby se potvrdilo, že autokláv nadále funguje konzistentně a efektivně v průběhu času. Pravidelné mapování autoklávu je nezbytné, protože součásti autoklávu se v průběhu času přirozeně opotřebovávají. Toto opotřebení může ovlivnit výkon a přesnost autoklávu. Navíc i autoklávy stejného modelu mohou mít různé vzorce rozložení teploty v závislosti na tom, kde a jak jsou instalovány. Tyto odchylky mohou ovlivnit spolehlivost sterilizačního procesu. Opakované mapování proto pomáhá zajistit, aby autokláv i nadále fungoval efektivně a udržoval konzistentní spolehlivost procesu. Při provádění testů mapování v autoklávu se obvykle provádějí 2 až 3 série měření v průběhu 2 až 3 dnů pro každý autokláv. Tento přístup zajišťuje, že shromažďujeme komplexní data, která jsou klíčová pro získání přesných výsledků mapování. Je důležité zahrnout alespoň jeden mapping run s částečným zatížením, konkrétně s použitím nejnepříznivějšího uspořádání. Tento krok je nezbytný, pokud se v budoucím zpracování očekává částečné zatížení, protože pomáhá ověřit výkon autoklávu za těchto podmínek. Kromě toho musí všechny mapovací testy brát v úvahu nejnepříznivější uspořádání zátěží. Tato příprava zajišťuje, že autokláv je připraven zvládnout různé provozní scénáře a zachovat spolehlivost a bezpečnost v různých situacích zpracování. Před zahájením procesu mapování je nezbytné shromáždit podrobné předběžné informace. Nejprve shromážděte komplexní data o celé instalaci retorty, abyste zajistili přesné a efektivní zmapování. Dále se zaměřte na konkrétní retortu, která má být zmapována, včetně jejich konstrukčních a provozních detailů, protože tyto informace jsou pro přesné zmapování klíčové. Kromě toho analyzujte nástroje a vzorce načítání, protože tyto faktory významně ovlivňují proces mapování. Nakonec pochopte zavedenou filozofii řízení, abyste zajistili, že mapování bude v souladu s celkovými provozními cíli. Provedení těchto kroků pomůže vytvořit důkladnou a efektivní mapovací strategii. Při hodnocení nástrojů pro provoz v autoklávu je důležité zajistit, aby dodávky páry, stlačeného vzduchu a vody měly správnou kvalitu a kapacitu. To je nezbytné pro splnění požadavků na špičkové zatížení a udržení konzistentního výkonu. Kvalita a kapacita těchto zařízení přímo ovlivňuje proces ohřevu v autoklávu. Kromě toho jsou chladicí procesy ovlivněny tím, jak dobře tyto nástroje fungují, což ovlivňuje celkovou účinnost cyklu. Efektivita celého procesu autoklávu v konečném důsledku závisí na správném řízení veřejných služeb. Zajištění toho, aby byly inženýrské sítě dobře udržovány a fungovaly v požadovaných specifikacích, je zásadní pro optimální provoz autoklávu a spolehlivé výsledky sterilizace. Při hodnocení systému zásobování párou je důležité nejprve posoudit výkon kotle, aby bylo zajištěno, že dokáže splnit požadavky systému. Pokud je výkon kotle nedostatečný, může to negativně ovlivnit výkon zařízení využívajících páru, jako jsou autoklávy. Dále je třeba pečlivě vyhodnotit tlaková omezení napájecího systému. Tyto tlakové limity jsou zásadní, protože mají přímý vliv na účinnost i bezpečnost celého systému zásobování párou. Kromě toho je třeba vzít v úvahu vliv jiných zařízení využívajících páru na systém. Provoz tohoto zařízení může ovlivnit dostupnost a konzistenci dodávky páry, což je životně důležité pro udržení výkonu systému.
Nakonec je důležité vzít v úvahu tlak a objem páry během špičky i doby mimo zatížení. Změny v těchto faktorech mohou ovlivnit výkon autoklávu a rovnoměrnost teploty, takže pochopení těchto výkyvů je klíčem k optimalizaci systému. Pojďme diskutovat o klíčových detailech systému přívodu stlačeného vzduchu pro autoklávy. Za prvé, typ a kapacita kompresoru jsou zásadní, protože mají přímý vliv na spolehlivost funkce autoklávu. Dále hraje regulace tlaku zásadní roli při udržování stálého tlaku vzduchu, který je nezbytný pro účinné sterilizační cykly. Filtry a sušičky jsou navíc důležitými součástmi, které zajišťují, že kvalita vzduchu splňuje požadované normy. Celkově je udržování stálého tlaku vzduchu a vysoké kvality vzduchu zásadní pro účinnost a spolehlivost provozu v autoklávu. V tomto snímku se zaměřujeme na klíčové aspekty zásobování vodou a oběhu v autoklávech. Za prvé, umístění a délka vodovodního potrubí jsou rozhodující pro zajištění efektivního zásobování vodou. Správné plánování v této oblasti pomáhá optimalizovat průtok vody a snižuje neefektivitu. Dále specifikace trubek a tryšek, včetně počtu, velikosti a umístění otvorů, stejně jako typů použitých tryšek, hrají významnou roli v tom, jak je voda distribuována v systému. Tyto faktory přímo ovlivňují účinnost cirkulace vody v autoklávu. Zdůrazňujeme také důležitost udržování správného průtoku vody v tryskách, který se obvykle měří v litrech za minutu. Konzistentní průtoky jsou nezbytné pro efektivní provoz autoklávu. Dalším kritickým prvkem jsou specifikace čerpadel. Parametry, jako je jmenovitý výkon, otáčky za minutu, od, min, průměry potrubí a jmenovitý výkon, musí být pečlivě vybrány, aby bylo zajištěno, že čerpadlo může splnit požadavky systému. A konečně, snímače průtoku se používají k měření procesní vody i průtoku vzduchu v systémech stříkání vody. Přesná měření průtoku jsou zásadní pro udržení celkové účinnosti a spolehlivosti systému. S zahájením procesu mapování teploty je důležité důkladně zkontrolovat vodní trysky, abyste se ujistili, že jsou čisté a bez jakýchkoliv nečistot. Ucpané trysky mohou omezit průtok vody, což může vést k nepřesným údajům teploty. Dále zkontrolujte rozvodné potrubí a ujistěte se, že nejsou ucpaná, protože jakékoliv ucpání může způsobit nerovnoměrné zahřívání nebo chlazení během autoklávového cyklu. Nakonec zkontrolujte rozdělovače, abyste se ujistili, že jsou čisté a bez nečistot. Nečistoty v rozdělovačích mohou narušit distribuci vody, což má za následek nepřesné teplotní mapování a sníženou provozní účinnost. Provedení těchto kroků pomáhá zajistit spolehlivé a přesné výsledky mapování teploty. Pojďme diskutovat o klíčových aspektech regulace hladiny vody a odvádění kondenzátu. V první řadě je nezbytné změřit a regulovat objem vody v žlabu na začátku procesu. Tento krok zajišťuje optimální provoz tím, že zabraňuje problémům s přetečením nebo nedostatečným vyplněním, které by mohly narušit systém. Dále je důležité řídit cílovou hladinu vody a udržovat správnou vzdálenost od základny zásobníku. Správné řízení zde zabraňuje provozní neefektivitě a pomáhá udržovat stabilitu systému. Je také důležité implementovat opatření proti zablokování spolu s alarmovými systémy. Tato opatření umožňují včasnou detekci a rychlé odstranění jakýchkoliv blokád, minimalizují prostoje a zajišťují nepřetržitý provoz. Nakonec je třeba věnovat pozornost specifikacím ventilů a potrubí kondenzátu, včetně velikosti potrubí, délky a použití zpětných ventilů. Tyto faktory jsou rozhodující pro účinné odvodnění a zabránění zpětnému toku nebo úniku při zachování integrity systému. Pojďme diskutovat o klíčových faktorech, které se podílejí na regulaci tlaku. Bezpečná a účinná regulace tlaku závisí do značné míry na velikosti otvoru a nastavení tlaku pro proudění vzduchu. Tyto parametry jsou rozhodující pro udržení správných přetlakových profilů nezbytných pro výkon systému. Dále jsou velmi důležité průtoky vzduchu během testování. Správné průtoky vzduchu zajišťují účinné odvádění vzduchu,
což je nezbytné pro zachování integrity sterilizačního procesu. Tlakové a průtokové spínače hrají zásadní roli v systémech řízení přetlaku. Typ použitých spínačů, jejich umístění a nastavení alarmů jsou rozhodující pro efektivní monitorování a včasnou reakci na případné odchylky. A konečně, všechny tyto prvky spolupracují na zajištění integrity sterilizace. Přetlakové profily a systémy odvádění vzduchu jsou navrženy tak, aby fungovaly koordinovaně a spoléhaly na každou komponentu, aby byla zachována celková účinnost sterilizačního procesu. Při regulaci teploty v autoklávech je důležité kompenzovat omezení přesnosti termočlánku a hlavního indikátoru teploty neboli MTI. Pokud má například MTI přesnost plus minus 0,5 stupně Celsia a nastavená hodnota je 121 stupňů Celsia, měla by být řídící teplota nastavena na 121,5 stupňů Celsia, aby bylo zajištěno, že skutečná teplota dosáhne cíle. S touto filozofií kompenzace musí být také sladěny nastavené hodnoty alarmu. Toto zarovnání pomáhá zabránit poklesu teploty pod požadované cílové hodnoty a zachovává konzistenci s parametry stanovenými ve studiích pronikání tepla. Celkově je úprava regulační teploty tímto způsobem nezbytná pro udržení cílových podmínek sterilizace. Pomáhá chránit proces před nepřesnostmi, které by jinak mohly ohrozit účinnost sterilizace. Při stanovování přetlakových profilů je důležité je definovat na základě nejhorších podmínek plnění. Tyto podmínky obvykle zahrnují nejvyšší volný prostor v nádobě a nejvyšší teploty plnění, protože představují nejnáročnější scénáře pro regulaci tlaku. Systémy regulace tlaku musí být navrženy tak, aby se přizpůsobily změnám v plnění obalu. Tato flexibilita je nezbytná pro zajištění bezpečnosti a efektivity procesu a zabránění jakémukoliv riziku přetlaku, který by mohl ohrozit produkt nebo zařízení. V nejhorším případě podmínky plnění berou v úvahu nejen horní prostor, ale také případný přítomný zbytkový plyn. Oba tyto faktory jsou rozhodující při určování přesných profilů přetlaku pro udržení bezpečných provozních podmínek. Před zahájením teplotního mapování je důležité, aby výrobce nebo dodavatel retorty ověřil instalaci autoklávu a uvedl retortu do provozu na místě. Tento krok zajišťuje, že autokláv, jeho počítačový program a řídící systémy fungují správně a podle specifikace. Díky tomu si můžeme být jisti, že testovací podmínky budou spolehlivé a přesné. Při mapování v autoklávu je důležité používat vícekanálové systémy záznamu teploty nebo více nezávislých záznamníků dat, které umožňují programovatelný sběr dat, frekvenci a načasování. Tyto systémy pomáhají zajistit přesné monitorování a přesný sběr dat v průběhu celého procesu. Kalibrace senzorů je nezbytná a musí být provedena podle národních nebo mezinárodních norem SI. Tento krok zaručuje přesnost a spolehlivost měření teploty, což je rozhodující pro validaci sterilizačních cyklů. Zařízení s vyčnívajícími sondami obecně poskytují lepší přesnost ve srovnání se záznamníky pilulek, zejména při sledování sterilizačních teplot pod 140 stupňů Celsia. Výběr správného typu senzoru může výrazně zlepšit přesnost měření. Celkově lze říci, že správný výběr a kalibrace teplotních senzorů jsou klíčem k efektivnímu mapování v autoklávu. Využití pokročilých a dobře kalibrovaných zařízení zvyšuje přesnost a spolehlivost sterilizačních procesů a zajišťuje bezpečnost a shodu s předpisy. Komplexní termočlánky typu T jsou vyrobeny z mědi a konstantanu, díky čemuž jsou díky svému spolehlivému výkonu ideální pro aplikace tepelného zpracování. Jednou z klíčových výhod těchto termočlánků je jejich teflonová izolace, která nabízí odolnost i flexibilitu. Tato izolace jim také umožňuje odolat sterilizačním teplotním rozsahům, což rozšiřuje jejich použitelnost. Kromě toho se tyto termočlánky dodávají jak ve variantách s flexibilním drátem, k dispozici s tloušťkou 20, 22 nebo 24, tak s pevnými jehlami, které poskytují univerzální řešení pro přesné měření teploty v různých aplikacích. Při práci s termočlánkovými konektory je důležité si uvědomit, že teplotní rozdíly mezi vodičovými spoji mohou způsobit chyby ve vašich odečtech.
Tyto teplotní odchylky mohou vést k nepřesným měřením, proto je klíčové je minimalizovat je. Dalším běžným problémem je obrácená polarita na spojích mezi termočlánkem a prodlužovacím vodičem. Pokud jsou vodiče připojeny nesprávně, může to vést k významným chybám měření. Vždy znovu zkontrolujte polaritu, abyste zajistili přesné údaje. Zásadní je také údržba konektorů. Pravidelné čištění čističem kovů pomáhá udržovat dobrý elektrický kontakt, což zabraňuje chybám způsobeným špatným připojením. A konečně, podobnou pozornost je třeba věnovat senzorům, RTD a termistorům PT100. Správná údržba těchto zařízení je nezbytná pro zajištění spolehlivého a přesného měření teploty. Pojďme si probrat kalibrační postupy a proč jsou důležité. Za prvé, během počáteční kalibrace musí být všechny senzory před zahájením jakéhokoliv testování skalibrovány pomocí kalibrovaného referenčního teploměru. Pro zajištění přesnosti je důležité zaznamenat všechny relativní posuny do softwaru pro záznam dat. Dále je zásadní udržovat pravidelný plán kalibrace. Senzory by měly být kalibrovány každých 12 až 18 měsíců. Tato pravidelná kalibrace pomáhá předcházet chybám při vyhodnocování procesu, ke kterým může dojít v důsledku posunu nebo opotřebení senzoru v průběhu času. Posun senzoru může způsobit nekonzistentní odečty teploty, což může ohrozit přesnost vašich vyhodnocení. Tato nekonzistence může vést k nespolehlivým údajům a ovlivnit rozhodování. A konečně, přesné odečty teploty jsou nezbytné pro spolehlivé vyhodnocení procesu. Kalibrace zajišťuje, že senzory poskytují konzistentní a důvěryhodná data, což je zásadní pro udržení standardů kvality a výkonu. K kalibraci teplotních senzorů je důležité spojit všechny senzory dohromady spolu se známým přesným referenčním senzorem. Celé toto nastavení se pak umístí do autoklávu při sterilizační teplotě, obvykle kolem 121 nebo 122 stupňů Celsia. Aby byla kalibrace spolehlivá, měly by být chyby měření udržovány v úzkém rozmezí 0,2 až 0,3 stupně Celsia. Udržování takto nízkých chyb pomáhá udržovat přesnost kalibračního procesu. Kromě toho by rozptyl nebo odchylka mezi senzory neměla překročit 0,5 až 0,6 stupně Celsia. Zachování této konzistence je rozhodující pro přesné mapování teploty v autoklávu. Ke zprávě o mapování autoklávu je také nezbytné přiložit nejnovější kalibrační certifikáty. Tyto dokumenty slouží jako důkaz, že proces kalibrace byl řádně proveden. Celkově je přesná kalibrace zásadní pro zajištění efektivního provozu autoklávu při požadovaných teplotách sterilizace. Tato přesnost je klíčem k udržení bezpečnosti a splnění norem shody. Mapování teploty v autoklávech je zásadním krokem k zajištění bezpečnosti potravin i kvality výrobků. Poskytuje přesnou charakteristiku tepelného prostředí během celého zpracovatelského cyklu, což je nezbytné pro zachování integrity sterilizovaných potravinářských výrobků. Proces zahrnuje vytvoření podrobné teplotní mapy, která pokrývá všechny fáze retortového cyklu. Zahřívání nebo dobu náběhu, dobu výdrže nebo vaření a chlazení. Každá z těchto fází hraje zásadní roli v pochopení toho, jak je teplo distribuováno a udržováno v autoklávu. Jedním z klíčových výsledků mapování teploty je identifikace nejchladnějších a nejpomalejších bodů ohřevu uvnitř autoklávu. Tyto kritické body jsou důležité pro ověření, že je dosaženo rovnoměrnosti teploty v celé komoře, což zajišťuje, že žádná oblast není nedostatečně zpracována. Mapování teploty také podporuje validaci tepelných procesů. Tím, že potvrzuje, že autokláv pracuje v požadovaných parametrech, pomáhá předcházet jak nedostatečnému, tak nadměrnému zpracování, které by mohlo ohrozit bezpečnost nebo kvalitu potravin. A konečně, zajištění rovnoměrnosti teploty je zásadní pro spolehlivé a opakovatelné výsledky zpracování. Rovnoměrné rozložení tepla zaručuje, že všechny potravinářské výrobky jsou zpracovány rovnoměrně a bezpečně a splňují regulační normy a očekávání spotřebitelů.
Před zahájením tepelného mapování v autoklávu je nezbytné stanovit profil přetlaku. Tento profil řídí tlakové rampy během fáze ohřevu i chlazení, což pomáhá zabránit roztažení obalu během ohřevu. Správná regulace tlaku je zásadní, protože chrání kvalitu produktu a zajišťuje spolehlivost procesu. Expanze obalu během ohřevu může prodloužit délku tepelné dráhy, což může vést k nedostatečnému zpracování produktu. Stanovením a dodržováním správného tlakového profilu můžeme toto riziko zmírnit a zachovat konzistentní zpracování. Podobně může zhroucení obalu během chlazení narušit integritu těsnění produktu, což může mít za následek únik nebo kontaminaci. Tlakový profil je navržen tak, aby se těmto problémům vyhnul pečlivým řízením změn tlaku. Celkově je udržování správné regulace tlaku prostřednictvím stanoveného tlakového profilu zásadní pro zajištění kvality produktu i spolehlivosti procesu. Toho je dosaženo pečlivým řízením tlakových ramp v průběhu celého tepelného cyklu. Tento snímek zdůrazňuje kritický význam řízení přetlakové rampy během fáze chlazení při zpracování retorty. Začátek chlazení, ať už pomocí parní vzduchové, vodní sprchy, nebo paravodní sprejové retorty, je nejdůležitějším bodem pro zvládnutí přetlakové rampy. Když se do retorty dostane studené médium, způsobí to rychlý kolaps tlaku vyvíjeného přehřátou párou nebo vodou. Aby bylo možné tento pokles tlaku vyrovnat a udržet rovnováhu, je nezbytné rychlé vstřikování vzduchu. Pokud není tlak během chlazení správně vyvážen, může to vést k vážným následkům, jako je nafouknutí sady nebo dokonce ke katastrofálnímu selhání. Na druhou stranu nadměrná kompenzace při regulaci tlaku hrozí rozdrcením obalů, což může způsobit netěsnosti a viditelné vady. Proto je nezbytné přesné řízení tlaku. Klíčovou roli v tomto procesu hraje vstřikování vzduchu, které kompenzuje rychlý pokles tlaku způsobený studeným médiem. Pomáhá udržovat rovnováhu tlaku uvnitř retorty, zabraňuje poškození a zachovává integritu obalů. Stručně řečeno, nesprávná regulace tlaku během chlazení představuje významná rizika, včetně nafouknutí obalu, rozdrcení, netěsnosti a vizuálních vad. Udržování přesné a včasné regulace tlaku je nezbytné pro zajištění kvality a bezpečnosti produktu během celého procesu chlazení. Existuje několik metod, jak zjistit profil přetlaku během retortových cyklů. Za prvé, záznamníky tlaku mohou být utěsněny uvnitř obalů a zaznamenávat vnitřní tlak v průběhu celého cyklu. Tato zařízení však poskytují data až po dokončení cyklu a odstranění balíčků, takže úpravy v reálném čase nejsou možné. Za druhé, teoretické výpočty pomocí Moliérových křivek mohou aproximovat tlakové profily v různých teplotních rozsazích. I když tyto výpočty nabízejí základní porozumění, musí být potvrzeny praktickými metodami, protože sami o sobě nestačí. Za třetí, vychylovací zařízení vybavená senzory měří rozpínání a smršťování obalů v reálném čase. To umožňuje dynamické ladění a přesnou kontrolu profilu přetlaku během cyklu. A konečně, ruční nastavení zahrnuje operátory, kteří vizuálně pozorují vychýlení obalu přes retortové okno a provádějí úpravy na základě toho, co vidí. Tato metoda je do značné míry závislá na lidském úsudku a vizuálním hodnocení. Každá metoda má své výhody a omezení a často se používá kombinace, která zajišťuje přesnou kontrolu profilu přetlaku. Při plánování tlakových zkoušek je důležité vzít v úvahu několik klíčových faktorů, které zajistí úspěšné výsledky. Nejprve je třeba pečlivě vyhodnotit variabilitu volného prostoru v různých složeních obalů. Odchylky ve volném prostoru mohou výrazně ovlivnit proces zvyšování tlaku, takže pochopení tohoto rozsahu pomáhá zachovat konzistenci během zkoušek. Dále je zásadní řídit teplotní profil. Je třeba vzít v úvahu rozsah teplot plnění v rámci zatížení retorty a navrhnout profil tak, aby vyhovoval nejteplejším obalům, aniž by došlo k poškození těch chladnějších. Dosažení této rovnováhy je zásadní pro zachování kvality výrobků. Kromě toho by měly být důkladně posouzeny podmínky uzavření obalu, jako je vstřikování páry,
uzavření toku páry a vakuové uzavření. Tyto metody pomáhají zmenšit volný prostor a zjednodušit regulaci tlaku, což je nezbytné pro úspěch zkoušky. Nakonec tyto podmínky uzavření považujte za provozní předpoklady nebo kritické kontrolní body. Řádná kontrola a monitorování těchto faktorů jsou nezbytné pro zajištění bezpečnosti a konzistence v průběhu celého klinického hodnocení. Přehlédnutí tohoto může vést k selhání zkoušek nebo představovat bezpečnostní riziko. Při výběru typů balení a vzorců nakládky retorty je důležité vyhodnotit rozložení teploty pro každou velikost balení a konfiguraci nakládky. Toto hodnocení by mělo být prováděno po delší dobu, aby bylo zajištěno, že tepelný proces je účinný a spolehlivý. Při počátečním mapování se zaměřte na identifikaci nejhoršího možného scénáře velikosti a orientace balení. Jedná se o kritický krok, protože zpochybňuje tepelný proces a pomáhá odhalit případné slabiny v systému. Je také nezbytné předem prodiskutovat typ produktového balení. Tím zajistíte, že výsledky mapování přesně reprezentují skutečné podmínky, což přispívá k celkové spolehlivosti tepelného procesu. Podobně by měly být před zahájením procesu mapování prodiskutovány vzory načítání retorty. Tento přípravek pomáhá zaručit, že výsledky mapování jsou spolehlivé a podporují dosažení konzistentního a efektivního tepelného procesu. Při diskuzi o velikosti a rozměrech balení je důležité si uvědomit, že tyto faktory jsou klíčové pro efektivitu zpracování. Určují, jak jsou produkty uspořádány v zásobnících a přepravkách, a přesné specifikace nám pomáhají co nejlépe využít dostupný prostor retorty. Dále hraje významnou roli orientace obalů během zpracování, ať už vertikální nebo horizontální. Tato volba ovlivňuje, jak rovnoměrně se produkt ohřívá a chladí, takže výběr správné orientace je nezbytný pro zajištění konzistentního rozložení teploty v celém balení. Načítání konfigurace je dalším kritickým aspektem. Možnosti, jako je vrstvené, vnořené nebo posunuté uspořádání, mají vliv jak na stabilitu zatížení, tak na účinnost přenosu tepla během zpracování. Výběr správné konfigurace pomáhá zachovat integritu produktu. Musí být také jasně definována kapacita a detaily vrstvení. To zahrnuje maximální počet balení na vrstvu, počet vrstev na bednu a počet přepravek se vejde do retorty. Tyto parametry ovlivňují celkovou propustnost a efektivitu a jasné pokyny pomáhají předcházet přetížení a zároveň zajišťují jednotné zpracování. A konečně, konstrukce podnosu a přepravky, včetně rozteče a konfigurace otvorů, ovlivňuje průtok topného a chladicího média. Procento otevřené plochy je obzvláště důležité, protože ovlivňuje, jak dobře je teplota rozložena. Správný design je zde rozhodující pro dosažení konzistentních a jednotných výsledků zpracování. Při provádění tepelného mapování je důležité přesně specifikovat materiály, formáty a rozměry obalů. Tyto detaily jsou zásadní, protože ovlivňují, jak teplo interaguje s produktem během zpracování. Poskytnutí přesných specifikací zajišťuje, že výsledky termického mapování skutečně odrážejí skutečné výrobní podmínky. Kromě toho musí být jasně uvedena celková hmotnost produktu načteného v retortě. Tyto informace nám umožňují posoudit hustotu zatížení, která významně ovlivňuje rozložení teploty v retortě. Pochopení hustoty zatížení je rozhodující pro správnou interpretaci dat tepelného mapování. A konečně, vlastnosti samotného obalu hrají zásadní roli v tom, jak je teplota distribuována v celém produktu. Přesné zachycení těchto charakteristik obalů pomáhá zajistit, aby se tepelné mapování úzce shodovalo se skutečnými výrobními scénáři, což vede k efektivnějšímu a spolehlivějšímu ověřování tepelného procesu. Při provádění tepelného mapování se volí nejmenší velikost balení, protože vytváří nejvyšší hustotu zatížení, což představuje největší výzvu pro tepelný proces. Tím je zajištěno, že mapování zachytí i ty nejnáročnější podmínky. Produkty vybrané pro tepelné mapování jsou ty s nejvyšší mírou absorpce tepla.
U konvekčně ohřívaných produktů se používá voda nebo produkt s nejrychlejším ohřevem, zatímco u kondukčně vyhřívaných produktů se používá buď skutečný produkt, nebo materiál, který simuluje jeho tepelné vlastnosti. Tento pečlivý výběr produktů a materiálů zajišťuje, že proces tepelného mapování přesně odráží nejnáročnější podmínky, kterým bude proces čelit. Použití materiálů simulujících produkt pro kondukčně vyhřívané produkty pomáhá efektivně posoudit tepelný proces napodobením tepelného chování skutečného produktu. Při provádění mapování teploty v autoklávu je důležité, aby zúčastnění pracovníci měli obecné zkušenosti s prováděním měření a analýzou dat. Tato odbornost je rozhodující pro zajištění spolehlivosti shromážděných dat a toho, aby interpretace těchto dat vedla k platným závěrům pro validaci procesu. Kromě toho musí mít jednotlivci solidní znalosti o konstrukci autoklávu. Tyto znalosti jsou nezbytné pro provádění efektivního teplotního mapování a pomáhají zaručit spolehlivost celého procesu mapování. V neposlední řadě je nutné dobře porozumět procesům tepelné konzervace potravin. Tyto znalosti podporují validaci tepelných procesů a hrají klíčovou roli při zajišťování bezpečnosti a kvality zpracovávaných potravinářských výrobků. V tomto snímku se zaměřujeme na cíle zkoušek rozložení teploty během procesu retorty. Za prvé se snažíme vytvořit podrobnou teplotní mapu v průběhu fází ohřevu, udržování a chlazení. Toto mapování je nezbytné pro pochopení toho, jak se retorta chová tepelně během každé fáze, aby bylo zajištěno, že proces zůstane konzistentní a splňuje všechny bezpečnostní normy. Dále identifikujeme nejchladnější a nejpomalejší body ohřevu v retortě. Určení těchto kritických oblastí je zásadní pro zaručení, že každá část produktu dosáhne požadované teploty, která potvrzuje účinnost tepelného procesu. Porovnáváme také výkon napříč více retortovými nádobami. Výběrem nejvýkonnější retorty pro studie pronikání tepla zajistíme, že budou řešeny nejnáročnější podmínky, což pomůže optimalizovat tepelný proces pro všechny jednotky. Nakonec posoudíme vliv špičkové poptávky po páře na topný výkon. Pochopení těchto provozních omezení nám umožňuje identifikovat potenciální systémová omezení, která by mohla ovlivnit bezpečnost výrobků, a podporuje vývoj strategií ke zmírnění těchto problémů. Mapování teploty v retortách je dosaženo použitím permanentních senzorů, které jsou instalovány uvnitř retorty. Tyto senzory nepřetržitě monitorují a poskytují údaje o rozložení teploty v průběhu celého procesu. Tato kontinuální data jsou nezbytná pro validaci tepelného procesu a zajištění bezpečnosti produktu. Kromě permanentních senzorů se pro podrobnější analýzu používají dočasné sondy, jako jsou záznamníky teploty nebo termočlánky. Tyto sondy jsou strategicky umístěny kolem a uvnitř produktových balíčků, aby identifikovaly jakákoliv chladná místa, která by mohla existovat. To pomáhá dosáhnout komplexního mapování teploty. Kombinací dat z permanentních senzorů i dočasných sond získáváme detailní přehled o rozložení teploty. Tento kombinovaný přístup účinně ověřuje tepelný proces a zajišťuje, že jsou identifikována všechna studená místa, což umožňuje optimalizaci procesu a zvýšení bezpečnosti produktu. Při umisťování senzorů do každého košíku je důležité použít alespoň 5 senzorů, přičemž ideální je až 10. Tyto senzory by měly být rozmístěny v různých vrstvách nebo oddělených pozicích v koši, aby bylo zajištěno komplexní monitorování teploty v celém koši. Pokud máte k dispozici omezený počet senzorů, můžete to kompenzovat zvýšením počtu opakovaných běhů. Tento přístup poskytuje další datové body, které pomáhají udržovat přesnost a spolehlivost monitorování teploty i přes méně senzorů. Záznamníky teploty by měly být strategicky umístěny v blízkosti klíčových referenčních bodů, jako je referenční teploměr, MTI, a řídící senzor autoklávu, PT-1-0-0. Umístění záznamníků na těchto místech pomáhá zajistit přesnou detekci jakýchkoliv teplotních změn během procesu. Celková strategie umístění senzoru je navržena tak, aby účinně detekovala studená místa. Přesné a promyšlené umístění je zásadní,
aby se zajistilo, že nebudou přehlédnuty žádné teplotní odchylky, což je nezbytné pro spolehlivý sběr dat. Dodržováním tohoto přístupu můžete zajistit přesné sledování teplotních změn. Správné umístění senzoru je klíčem k získání spolehlivých dat a zvýšení celkové kvality monitorovacího procesu. Při umisťování senzorů je důležité vyhnout se jakémukoliv kontaktu s kovovými částmi košů nebo obalů, jako jsou plechovky nebo pokovené obaly, protože kov může narušovat přesnost a spolehlivost senzorů. Pro optimální umístění senzorů umístěte senzory mezi obaly nebo na horní povrchy a ujistěte se, že se nedotýkají samotného obalu. Toto pečlivé umístění je nezbytné pro získání přesných údajů. Hlavním cílem je identifikovat nejpomalejší místa ohřevu v koších, což je rozhodující pro určení studeného místa. Přesná identifikace tohoto místa zajišťuje adekvátní průběh procesu. Celkově je správné umístění senzoru klíčem k zajištění přiměřenosti procesu, což zaručuje bezpečnost i účinnost v procesu ohřevu. Při provádění opakovaných studií rozložení teploty je možné snížit počet použitých validačních senzorů, ale pouze za určitých podmínek. Tyto podmínky zahrnují potvrzení, že umístění chladných míst zůstává v souladu s těmi, která byla identifikována v předchozích studiích. Kromě toho nesmí být provedeny žádné změny v autoklávu nebo tepelném procesu od posledního mapování. Optimalizace využití senzoru tímto způsobem nabízí několik výhod. To vede k vyšší efektivitě zdrojů snížením počtu senzorů potřebných v následných studiích. Důležité je, že toto snížení neohrožuje přesnost teplotního mapování. Celkově tento přístup pomáhá zefektivnit proces validace ve studiích v autoklávu, což je činí praktičtějšími a nákladově efektivnějšími. Zachování konzistence je však zásadní proto, aby byla tato optimalizace platná. Místa chladných míst identifikovaná v dřívějších studiích musí být spolehlivá a nezměněná. Pokud byly provedeny jakékoliv úpravy autoklávu nebo tepelného procesu, je pro zajištění přesné validace vyžadováno úplné mapování senzoru s původním počtem senzorů. Při identifikaci studených míst v autoklávu je důležité si uvědomit, že neexistuje žádné univerzální pravidlo, kde se tato místa budou nacházet. Pokud je počet senzorů omezený, upřednostněte umístění validačních senzorů do středu koše, protože se často jedná o kritickou oblast. Kromě toho umístěte senzory do rohů koše, abyste zajistili komplexní pokrytí a lepší detekci teplotních změn. Zvláštní pozornost věnujte spodním vrstvám koše, zejména pokud je topné médium přiváděno zhora. Senzory umístěné v těchto spodních vrstvách pomáhají identifikovat teplotní rozdíly, které by jinak mohly být přehlédnuty, a zajišťují přesnou detekci studených míst ve vertikálních topných systémech. Pro ještě přesnější ověření použijte dva další senzory uvnitř obalů naplněných produktem. Tyto senzory měří přímo počáteční teplotu produktu, což podporuje přesnější identifikaci studených míst během procesu validace. Přesné měření teploty je zásadní pro správnou identifikaci chladných míst. Senzory musí být strategicky umístěny tak, aby poskytovaly spolehlivá data, což zase zajišťuje, že autokláv pracuje v rámci ověřených parametrů a udržuje bezpečnost a kvalitu produktu. Celkově lze říci, že komplexní přístup k validaci zahrnuje více umístění senzorů, včetně středu košíku, rohů a uvnitř obalů naplněných produkty. Tato důkladná strategie umístění senzoru zajišťuje úplnou a efektivní validaci procesu autoklávu. Při měření teploty uvnitř obalů produktů by měly být v ideálním případě umístěny dva senzory uvnitř obalů naplněných produktem. Toto nastavení poskytuje přesné měření vnitřní teploty, které je nezbytné pro spolehlivou validaci tepelného procesu. Pokud umístění senzorů uvnitř obalů není proveditelné, alternativní metodou je použití ručního teploměru. To zahrnuje propíchnutí dvou balení těsně před zahájením autoklávového cyklu, aby se ručně zaznamenala počáteční teplota produktu. Přesné měření vnitřní teploty je zásadní, protože zajišťuje bezpečnost a kvalitu produktu tím, že podporuje spolehlivou validaci tepelného procesu.
Tento krok je zásadní pro zachování integrity produktu během celého procesu sterilizace. Při provádění teplotního mapování je zásadní zaměřit se na nejnižší počáteční teploty produktu, které se očekávají během výroby. Tento přístup zajišťuje, že proces je validován za těch nejnáročnějších tepelných podmínek, což poskytuje jasnou představu o tom, jak se produkt chová z hlediska tepla během celého zpracování. Je důležité si uvědomit, že vnitřní teplota autoklávu může být vyšší než skutečná teplota produktu. Tento rozdíl ovlivňuje celkové tepelné zatížení, ke kterému dochází během procesu, takže jakékoliv závěry vyvozené z teplotního mapování musí tuto odchylku zohlednit, aby byla zachována přesnost. Koše a regály používané v tomto procesu navíc často dosahují vyšších teplot než samotný produkt. Jejich tepelné vlastnosti se přidávají k celkovému tepelnému zatížení, což je třeba vzít v úvahu během teplotního mapování, aby bylo dosaženo přesných výsledků validace. Provedením teplotního mapování při nejnižších teplotách produktu zajišťujeme, že proces je validován i v těch nejnáročnějších podmínkách. Tato metoda poskytuje cenné poznatky o extrémních tepelných scénářích a zaručuje spolehlivost a konzistenci procesu v celé řadě podmínek. Pro efektivní sběr dat během autoklávového cyklu by měly být odečty teploty prováděny každých 10 až 30 sekund. Tento interval začíná na začátku autoklávového cyklu a pokračuje až do konce fáze chlazení. Sběr dat na této frekvenci nám umožňuje vytvořit detailní teplotní profil v průběhu celého procesu. Pomáhá nám přesně identifikovat, jak je teplota distribuována uvnitř autoklávu, určit případná studená místa a posoudit celkovou stabilitu procesu. Sledováním celého cyklu od začátku do konce zajišťujeme, že nedojde k vynechání žádné fáze, což podporuje důkladnou analýzu a kontrolu kvality. Důležité plně naložit koše produktem podle normálního výrobního vzorce nakládání. Tato konfigurace plného zatížení zajišťuje, že mapování teploty přesně odráží skutečné podmínky zpracování. Tímto způsobem získáváme platná data pro validaci tepelného procesu, která je nezbytná pro zachování bezpečnosti a kvality produktu. Aby bylo mapování teploty účinné, musí odrážet skutečné podmínky zpracování. Dodržování standardního výrobního vzoru nakládání a použití konfigurace při plném zatížení jsou kritickými kroky k dosažení přesného ověření tepelného procesu. Validace tepelného procesu hraje zásadní roli při zaručení bezpečnosti a kvality produktu. Použití konfigurace plného zatížení poskytuje spolehlivá data pro toto ověření a dodržování normálního vzorce načítání výroby je klíčem k zajištění správné validace procesu. Při nastavování cílové procesní teploty během mapování v autoklávu je důležité zvolit teplotu co nejblíže maximální provozní teplotě, která se v zařízení běžně používá. Tento přístup zajišťuje, že proces mapování přesně odráží skutečné podmínky, ve kterých autokláv pracuje. Udržování přesného nastavení teploty je zásadní pro zachování integrity tepelného profilu. Kromě toho by se teplotní mapování nemělo lišit o více než přibližně 2,0 stupňů Celsia od teplot skutečně aplikovaných během procesu. Udržování v tomto rozmezí zaručuje relevanci a přesnost tepelného profilu, což je nezbytné pro spolehlivou validaci procesu a konzistentní provoz. Pro každý košík musí být provedeny minimálně 2 testy, aby byla zaručena spolehlivost a konzistentní data. Tento minimální požadavek na testování pomáhá zajistit spolehlivost tepelného procesu. Kromě toho se doporučuje provést 3 série měření, zejména během počáteční fáze mapování. Provádění více sérií podporuje důkladnou a robustní identifikaci vzorců ohřevu v koších. Tato úroveň validace je rozhodující při hledání schválení FDA v USA, protože potvrzuje přesnou identifikaci nejrychlejších a nejpomalejších topných košů, což je nezbytné pro dodržování předpisů. Při použití retold, které jsou závislé na vysokokapacitních čerpadlech nebo ventilátorech pro cirkulaci topných a chladicích médií, je zásadní vyhodnotit, jak mohou podmínky sníženého průtoku ovlivnit proces. Nastavení vhodných nastavených hodnot alarmu pomáhá zajistit,
aby při poklesu průtoku nebyl ohrožen přenos tepla. To je nezbytné pro udržení bezpečného a efektivního zpracování a zabránění případným problémům způsobeným nedostatečnou cirkulací médií. Stanovení těchto prahových hodnot alarmu umožňuje včasnou detekci a reakci, což zajišťuje integritu procesu i za podmínek nižšího průtoku. V této části se zaměříme na výpočet klíčových statistických metrik z našich měření teploty. Začneme tím, že pro každý košík určíme průměrnou teplotu, čímž získáme průměrnou hodnotu, se kterou můžeme pracovat. Dále vypočítáme směrodatnou odchylku, abychom pochopili, jak moc se teploty liší v rámci každého koše. Nakonec zjistíme teplotní rozsah odečtením minimální teploty od maxima, což poskytuje přehled o šíření dat. Když přejdeme k teplotním grafům, prozkoumáme tyto grafy, abychom identifikovali vzorce zahřívání v průběhu času. Zvláštní pozornost věnujeme nejrychlejším topným vrstvám v každém koši, protože ty mohou odhalit, jak rychle určité oblasti dosáhnou požadované teploty. Podobně se podíváme na nejpomalejší topné vrstvy, abychom posoudili, jak rovnoměrně je teplo distribuováno v celém koši. Při analýze tepelné rovnoměrnosti porovnáváme rychlosti ohřevu v různých vrstvách, abychom vyhodnotili, jak rovnoměrně je teplo aplikováno. Na základě údajů z teplotně časových grafů posuzujeme konzistenci procesu ohřevu. Jakékoliv nesrovnalosti v rychlosti ohřevu jsou zvýrazněny, aby se identifikovaly potenciální problémy, které mohou ovlivnit kvalitu produktu. Nakonec vyhodnotíme celkovou konzistenci procesu analýzou ohřevu ve všech koších. Údaje o teplotě korelujeme s časem, abychom odhalili případné trendy nebo nesrovnalosti. To pomáhá zajistit, aby proces trvale splňoval požadované standardy tepelného výkonu při zachování bezpečnosti a kvality produktu. V tomto snímku se zaměřujeme na identifikaci nejrychlejších a nejpomalejších topných vrstev během tepelného procesu. Nejprve použijeme grafy závislosti teploty na čase, které jsou přiblíženy na konci fáze ohřevu, abychom vizuálně sledovali, jak jednotlivé senzory reagují. Toto podrobné pozorování nám pomáhá pochopit tepelné chování každé vrstvy během kritické fáze ohřevu. Dále určíme čas, kdy každý senzor dosáhne předpokládané minimální provozní teploty, například 122 stupňů Celsia. Tento krok je nezbytný pro určení, které vrstvy se zahřívají nejrychleji a které nejpomaleji, a zajistit, aby všechny senzory dosáhly nezbytných tepelných prahů pro účinné tepelné zpracování. A konečně, tento identifikační proces je životně důležitý pro ověření celkového tepelného procesu. Potvrzuje, že všechny oblasti výrobku jsou adekvátně a rovnoměrně tepelně ošetřeny, což je zásadní pro udržení kvality výrobku a splnění bezpečnostních norem. Doba náběhu, neboli CUT, je definována jako časový interval od začátku ohřevu do doby, než retorta dosáhne teploty zpracování. Jedná se o kritický parametr při tepelném zpracování, protože přímo ovlivňuje bezpečnost a kvalitu potravin. Pochopení a řízení CUT pomáhá udržovat konzistentní a efektivní podmínky zpracování. U referenčního senzoru kritéria přijatelnosti vyžadují, aby ukazoval minimální procesní teplotu nebo vyšší. Tím se potvrzuje, že retorta dosáhla nezbytných podmínek pro správné zpracování, které je nezbytné pro validaci tepelného procesu. Validační senzory mají přísný limit odchylky. Nesmí se lišit o více než 0,5 stupně Celsia od minimální procesní teploty. Tím je zajištěno rovnoměrné zahřívání v celé retortě, což je zásadní pro spolehlivost procesu a bezpečnost produktu. Celkově je rozhodující rovnoměrné a včasné zahřátí v celé retortě. Zaručuje, že všechny části produktu dosáhnou požadované teploty současně, čímž se minimalizuje riziko nedostatečného zpracování a zajišťuje bezpečnost a kvalita finálního produktu. Na tomto snímku se zaměřujeme na analýzu teplotní stability a proměnlivosti během fáze doby vaření. Nejprve vypočítáme klíčové statistiky senzorů určením střední teploty pro každý senzor během vaření a výpočtem směrodatné odchylky pro posouzení variability.
Pro zajištění přesné analýzy je důležité soustředit se pouze na fázi doby vaření. Dále připravíme regulační grafy pro vizualizaci teplotních dat. Tyto grafy obsahují plnou čáru představující celkovou střední teplotu držení a přerušované čáry označující limity plus minus 3 sigma od průměru, které nám pomáhají pochopit rozsah normální variace. Chybové úsečky také začleňujeme do regulačních diagramů. Tyto chybové úsečky představují plus minus 1 směrodatnou odchylku opakovaných měření, což nám umožňuje podrobněji zvýraznit variabilitu specifickou pro senzor. Pomocí těchto regulačních diagramů sledujeme teplotní stabilitu v průběhu celého procesu vaření. To nám pomáhá identifikovat jakékoliv odchylky od střední teploty udržování a udržovat konzistentní kontrolu teploty u všech senzorů. Nakonec analyzujeme grafy, abychom identifikovali variabilitu mezi různými šaržemi. Porovnáním dat ze senzorů můžeme odhalit nesrovnalosti a zajistit jednotnou regulaci teploty pro každou šarži, což je rozhodující pro kvalitu a bezpečnost produktu. Během fáze udržování je nezbytné, aby referenční senzor udržoval teplotu na nebo nad minimální procesní teplotou. Tím je zajištěno, že procesní podmínky zůstanou po celou dobu konzistentní, což je rozhodující pro účinnou sterilizaci nebo pasterizaci. Pokud toto kritérium není splněno, může být ohrožena integrita procesu. V polovině fáze prodlevy musí všechny validační senzory registrovat teploty nad minimální procesní teplotou. Tento kontrolní bod potvrzuje, že proces postupuje tak, jak bylo zamýšleno, a pomáhá zajistit, aby sterilizace nebo pasterizace byla účinná. Po zbytek fáze prodlevy musí validační senzory udržovat teploty, které neklesnou pod požadovanou procesní teplotu. Tato stabilita je rozhodující pro udržení procesu v nezbytných parametrech a pro dosažení požadovaných výsledků v oblasti bezpečnosti a kvality. Celkově jsou tato kritéria přijatelnosti navržena tak, aby byla zajištěna účinná sterilizace nebo pasterizace. Přísným dodržováním těchto kroků zaručujeme bezpečnost a kvalitu produktu a splňujeme přísné bezpečnostní normy v průběhu celého procesu. V této části se zaměříme na analýzu grafů závislosti teploty na čase, zejména na střed fáze ochlazování. Pečlivým pozorováním těchto grafů můžeme určit, které vrstvy se ochlazují nejrychleji a které nejpomaleji. Věnujte velkou pozornost trendům a změnám v rychlosti chlazení v různých vrstvách. Dále určíme čas, kdy každý senzor dosáhne střední teploty chlazení, například 80 stupňů Celsia. Porovnání těchto časů mezi senzory nám pomáhá určit rozdíly v rychlosti chlazení mezi vrstvami. Toto srovnání je zásadní pro posouzení relativní rychlosti chlazení každé vrstvy. A konečně, zajištění homogenity chlazení je zásadní pro udržení kvality produktu a efektivní řízení procesu. Analýzou dat můžeme ověřit, že chlazení je rovnoměrné ve všech vrstvách. Pokud jsou zjištěny nějaké nesrovnalosti, je třeba je neprodleně řešit, aby byly dodrženy optimální standardy výrobků. Studený bod označuje oblast uvnitř retorty, které trvá nejdéle dosažení minimální požadované teploty zpracování během ohřevu. Identifikace tohoto místa je zásadní, protože určuje účinnost tepelného procesu a zajišťuje, aby všechny části retorty splňovaly bezpečnostní normy. Abychom přesně lokalizovali studené místo, spoléháme se na data ze senzorů. Senzor, který zaznamenává nejnižší průměrnou teplotu během stabilní fáze držení, indikuje umístění studeného místa. Tyto senzory jsou klíčové pro přesné určení místa, kde se studená skvrna vyskytuje. Přesná identifikace studeného místa je pro ověření procesu zásadní. Zaručuje, že v celém výrobku je dosaženo minimální teploty zpracování, což zajišťuje bezpečnost a soulad s protokoly o bezpečnosti potravin. Tento krok pomáhá udržovat nejvyšší standardy v oblasti tepelného zpracování. Tato část zprávy o mapování autoklávu pokrývá několik kritických aspektů návrhu a provozu autoklávu. 5 první části je podrobně popsána konstrukce autoklávu a typ použitého topného média, jako je horká voda nebo pára vzduch. Tyto informace jsou nezbytné pro pochopení toho,
jak autokláv funguje. Dále zpráva podrobně popisuje klíčové ovládací prvky, včetně umístění referenčního teploměru, MTI, a kontrolního teploměru, PT-1-0-0. Ty jsou zásadní pro udržení přesné regulace teploty během provozu. Zpráva také identifikuje umístění přístrojů pro monitorování tlaku, jako jsou manometry a převodníky tlaku, které jsou životně důležité pro přesné odečty tlaku. Kromě toho popisuje konfigurace autoklávu a identifikační údaje, včetně výrobce, modelu, sériového čísla a data výroby. To pomáhá při sledování a ověřování zařízení. Zahrnuty jsou také specifikace košíků, které specifikují počet a rozměry košíků, typy stěn košíků, pozice sběračů a velikosti výstupů. Tyto podrobnosti poskytují přehled o kapacitě a uspořádání autoklávu. Nakonec zpráva nastiňuje technická řešení pro dodávku stlačeného vzduchu a obsahuje data poslední kalibrace manometrů a teploměrů, aby byl zajištěn efektivní provoz autoklávu a splnění kalibračních norem. Tato část zprávy o mapování autoklávu poskytuje podrobný přehled schématu plnění autoklávu používaného při mapování teploty. Určuje, jak jsou balíčky orientovány, ať už svisle nebo vodorovně, a podrobně popisuje počet balíčků ve vrstvě a také počet vrstev v košíku. Zpráva se také zabývá použitím distančních vložek při plnění autoklávu. Distanční vložky jsou důležité, protože pomáhají zajistit rovnoměrné rozložení teploty a zpráva jasně dokumentuje, zda byly použity nebo ne, aby se zlepšila přesnost mapování. Kromě toho se během procesu mapování zaznamenává tlak v komoře, přičemž měření se udává v jednotkách jako bar, psi a kejpa. Tyto údaje o tlaku jsou životně důležité pro pochopení tepelných podmínek uvnitř komory a jejich korelaci s teplotními výsledky. Celkově lze říci, že podrobné schéma načítání, které zohledňuje všechny tyto proměnné, je nezbytné pro vytváření spolehlivých a přesných výsledků mapování teploty. Tato část Autoclave Mapping Report se zaměřuje na detailní záznam a analýzu teplotních dat. Zahrnuje zaznamenané údaje o teplotě z každého záznamníku dat nebo validačního termočlánku, které ukazují dobu, za kterou každý senzor dosáhne procesní teploty. Zpráva také uvádí rozložení teploty ve fázích ohřevu, udržování a chlazení. Během fáze stabilního držení zpráva analyzuje minimální a maximální hodnoty teploty a poskytuje grafy rozsahu pro ilustraci rovnoměrnosti teploty. Zkoumá také rovnoměrnost teploty během fáze chlazení. Tyto poznatky jsou klíčové pro plánování efektivních testů pronikání tepla uvnitř obalů. Zpráva navíc zdůrazňuje dobu, za kterou každý senzor dosáhne procesní teploty, a opakuje rozložení a jednotnost teploty během všech fází. Komplexní informace o validaci zajišťují důkladnou validaci procesu a podporují spolehlivý a konzistentní výkon autoklávu. Stručně řečeno, strategické umístění senzoru je nezbytné pro zachycení přesných teplotních odchylek v autoklávu. Správné umístění senzorů zajišťuje komplexní teplotní mapu a pomáhá identifikovat případná horká místa, což je klíčem k získání spolehlivých a opakovatelných dat. Zajištění spolehlivosti dat vyžaduje provedení několika spuštění k ověření konzistence výsledků mapování teploty. Opakování procesu potvrzuje spolehlivost shromážděných dat a minimalizuje chyby, čímž se zvyšuje důvěra ve výsledky. Pečlivé řízení tlaku a zatížení je důležité, aby se zabránilo poškození zabalených materiálů. Optimalizací tlakových profilů a konfigurací zatížení je dosaženo rovnoměrného ohřevu, což pomáhá udržovat bezpečnost a kvalitu zpracovávaných produktů. Komplexní analýza dat zahrnuje jak statistické vyhodnocení, tak vizuální kontrolu teplotních profilů. Tato důkladná kontrola pomáhá odhalit jakékoliv anomálie a zajišťuje přesnost procesu mapování, což je rozhodující pro optimalizaci výkonu autoklávu. A konečně, důkladné postupy hlášení konsolidují všechna zjištění a zlepšují účinnost autoklávu. Podrobná dokumentace zaručuje bezpečnost a kvalitu výrobků a slouží jako cenná reference